Pavilony A a B 1 základní školy Mládežnická už od předloňského roku září novotou. Nyní přišel čas na rekonstrukci zbylých částí školy. Aktuálně dělníci vyměňují prosklené tabule v tělocvičnách. Desítky starých dřevěných oken už zmizely také z většiny dalších pavilonů. Po výměně oken přijde na řadu zateplení fasády. Díky tomu budou budovy energeticky úspornější a škola tak ušetří za vytápění. První etapa rekonstrukce byla téměř z poloviny financovaná Evropskou unií. V druhé části se ale město rozhodlo dotace nevyužít a opravy platit z vlastní kasy. Změnily se podmínky přidělování dotace. Za prvé ta výše, kde klesla na 40%, to už nevypadá moc zajímavě. A navíc oni si vymýšlí další, řekl bych, technologické změny, které potřeba udělat. A to jsou všechno peníze, tady jsme to všechno spočítali. Tak jsme zjistili nakonec, že pro nás bude nejlevnější prostě si to zaplatit sami. Rekonstrukce zbylých budov školy vyjde městskou kasu na zhruba 25 milionů korun. Zateplovat se bude i školní jídelna a kuchyně, která je denně v provozu. Práce proto budou muset probíhat také o prázdninách. Hotovo by mělo být v září letošního roku.